Takže čau lidi a zdravím vás u nového videa na hru Minecraft Let's Play. Tady s Pavspovem. Čau lidi. Ano, ne, není to multiplayer, jenom je to Super Flat Survive. Takže jsem se spavnul u vesnice, což je dobře. Že hned jedeme vyčorkovat. Hala, i pickaxe, no ty vole, to je výhoda, no, dvě Iron Boots. No, tak máme Iron Boots a aby to byl větší hardcore, tak si zapneme podpory. Tady trochu vykradu. Vlnu si natěšíme, teda spíš nakradáme. Tak hustý, já mám hned 4 tačeky. Tak a... Ty si jde. Tady nějakýmu kokotovi ukrademe dveře. Jo. Hala, tady další. Ještě potřebuji jednu lampu, ne? Tak se ti nebudou množit, ale když jim ukradneš dveře. No ale já na ně tak dlabu. Teď tě nebudou mít rádi. Tak je pobiju. Teďka už mám... Aha, nemám. Do prdele, jak skrvená vlna. Ona mi tam zůstala. Tak, máme 3 vlny. Takže si můžeme udělat postel. Tam vidím další vesničku. Takže už vím, kde si ji uděláme. Nebo... Že bych ještě... Tak rozhodně tady natěžíme tohle. A kde chceš získat třeba jako uhlí? Ale dobrý. No uhlí nepotřebuji. Ale našel... 7 obsidianů, hustý. Už toho mám docela dost, ale... tyjo. Já se budu těžit radši i ty. Čistě. Já budu šetřit všim. To bude takový první díl, kdy okrademe vesničany. Oh my god, slime. Ano, jo, jak jste si mohli všimnout, mám texture pack Doku Craft. A já nesnáším slimy. Do prdele. Shit. Ale nebudeme tolik bojovat? Jo, a ještě dopovím teda, to bude první díl a bude to, že okrademe vesničany. A uděláme si nějaký základy baráku. To je dobrý, my tady voláme taky. A ty tam zatím nadáváš. No, to je dobrý, mám už 3 Iron Boots. A já jsem mrtvý. To je výhoda. Já no. Taky si říkám docela. Takže Se musím vykopat nahoru. jsme okradli vesničany. A zatím si postavím nějaký úkryt z hlíny. Ty jsi horší než cikán. No tak co, jako já za to nemůžu. To jako... Zkus najít diamanty. Tak dobře, ale oni jsou ve vesnicích. Ale zkus je vytěžit, myslím. Aha, tak to bude... To bude hard. To je hardcore. Si uděláme okýnko, takhle, tady budeme mít to. Já si to dělám na půl zemi. No už jsem na povrchu aspoň. Shit. Do prdele, slime po mně jde, ten je nějaký rychlej. Dying hell. Ale no, doufám, že tady se mi to líbí a jestli se... A to je docela hardkorový a mně se to strašně líbí tady takhle hrát, super fakt. Je to takový zábavný. Tady si uděláme důl na to. Protože rád krade. Velký negr. Nebo ne, já na to kašle se nebudu ničit. Super flat.
A jdu si natěžit z baráku. Mhm. Ano, to už jsme u bedroku, konečně, ty jo. Trvalo nám to, ale dostali jsme se až k bedroku. Cože? Hej, ale to mi docela štve, že v Superflatu je to takhle to. Já bych viděl, že by tam bylo normálně všechno ory a tak, bylo by to prostě hloubka, jak má být. A 1000 prostě. Já si chci udělat jakoby dutou podlahu, abych mohl to... Teďka určitě, jak tady hrajou, přijde se zrovna creepera odbouchnem. Počkej, čekuj jenom, jo. Tak já nepotřebuju už, jo. Čekovat. Já tady... Něco. Jo. Ano, a... My jsme měli nějaký základy baráku. Zatím. Ano. No. S naším slimy. Zabijeme slima a já to tak nějak ukončím. Ještě jedno, no já to takže ukončím a u dalšího dílu tak šus bambus.